Takže čau lidi, já jsem Vojta a já vás vítám prvního dílu ze hry Minecraft Pocket Edition verzi 1.0.7 Grade 2. Takže vytvoříme si nový svět. Budeme hrát Survival, asi normal. Tak dáme to LP jako Let's Play a Create. Dobře. Kdybych si mohl trochu přiblížit kameru. Dobře. Jestli takhle dám světlo. Ne. Asi dám dobře. Takže načítá se nám to trochu pomalu. Pardon. Dobře. Tak. Počkáme, že se na to našte. Dobře. Spawnali jsme se tu trochu divně. Dobře, takže bych to asi protočil. Ale necháme to takhle. Dobře, tak, tady máme čtvrté dřevo. Tady páté, ne, šesté. Tady hlína, dobře. Dobře, tady mám nějaký modpack stáhnutý, což nevím vůbec jaký. Protože jak já hraju některé ty minihry na nějakých těch serverech, na kterých bohužel nemůžu hrát, protože já nevím, co se mi prostě stalo s těma serverama, takže nebudeme točit na serverech, to vám říkám asi už předtím. Dobře, takže jestli něco vykraftím. Dobře, tak jestli posunu kameru, dobře. Vykraftíme si crafting a nějaké ty styky. Dobře, položíme crafting. Pardon, byla malá technická změna. Technickou změnu se snažím opravit. Je to zatím, ještě musím na chvilinku stopnout a hned budeme pokračovat. Tak dobře, mělo by to být lepší, takže dám si tu ten crafting table a craftíme si nějaký meč, krumpáč a sekeru. Dobře. Tak tady. Tak, postavíme si nějaký malinký house. Protože tady je hodně dřeva. Máme už nějaké ty, jak to mi říká, prostě ty sazeničky stromů. Tady zasažíme. Dobře. Tak. Udělám tady malinký domeček. Tady vykopu nějak to. Nějak ty, já nevím, jaký si budu dělat, asi nějak velký, já nepotřebuji žádný zatím extra. Pak chci udělat takový, že tu skalu tady budu mít tak provedenou, takže je to asi nějak, nebudu zatím, prostě, aby nebyl velký ten barák, nebudu dělat. Já si potrpím hlavně na soukromí, aby mi to nalezli žádní zombíci, creepři, pavouci, takže potřebuju střechu. Tak. Dobře, tady máme dřevo. Tak. Dobře. Takže vytěžíme si tuto dřevo. Potřebujeme ho tak 20 na rám dřevěný, protože já jinak neumím stavět a já si potrpím hlavně na designu, takže vytěžím třeba i 30 stromů, abych měl barák. Se mi fakt jednou stalo, že jsem vytěžil 30 stromů pro barák, který byl velký asi 5x5 bloků.
jako vevnitřku. Hele, tady máme rovnou uhlí. Tak to se nám bude hned hodit. Dobře. Tak, tady to odstraníme ty stromy. Mám 3 saplňky. Hele, jablíčko. Dobrý, to je husí. Máme jabko. No všichni husí. Máme první jabko. Ježiš, saplňku, to je jak kráva. Když já to nemusím takhle dělat, jako už je za chvilku noc a já nemám nic. Tak totálně nic, já nemám ani barák rozstavěné, já to hrajeme teprve 6 minut. 6 minut trvá jeden den, jo, jako dále. Rychle tady vytěžím to uhlí. Máme na torče. Ten jedno nám stačí. Jo, vlastně. Sakra. Tady to zatím dáme hlínou a tady to postavím tak, aby nám sem žádný mob nemohl. Dobře, takže máme to trochu zabezpečené. Tak jedu hned dělat torče. Jdeme jednu tady po okolí. Vím, že sletím. Dobře. Počkejte, co mám za obtížnost? Se mi to nějak nezdá. Co mám za obtížnost? Že jakože by to nebyly monstra? Mám. Dobrý. Normál. Tak. Tak dobře. Já to tu vytěžím ještě. Tak. Dobře. Kolik máme kamere? No, docela hodně. Aha, tady je ten silnost. Vlastně já už mám všechno kompletní, takže si tu chci udělat jenom takovouhle jak kdyby šachtu, nebo prostě průchod
Tady, jestli to uděláme, jo, zombíci. Sakra. Dobrý. Já to na chvilku stopnu. To už bude konec videa. Prozatím se s váma loučím, takže čau čau.